Second best, druhé nejlepší. Je samozřejmě výbornou věcí, že už ministerstvo financí opustí pan Kalousek, protože jeho působení bylo katastrofické, přivedlo zemi do hospodářského propadu a teď už dokonce nejenom podle prohlášení sociální demokracie, ale i podle stanoviska Evropské komise přivedlo ke katastrofickým výsledkům při čerpání evropských peněz. Protože pan Kalousek nám tady zanechá skrytý dluh ve výši tak 150 až 250 miliard. To znamená, to jsou peníze, kde jsou sice už podepsané smlouvy, ale které pravděpodobně z Bruselu nedostaneme. Takže to, že odejde, tak je určitou nadějí, že pan Fischer začne ten problém řešit evropských peněz. U této věci je výhoda ta, že nepotřebuje na to legislativní schválení, to je čistě exekutivní záležitost a já doufám, že bude konat. Má k tomu předpoklady jako bývalý premiér. Na straně druhé, proč mám smíšené pocity, jeho působení předsedy úřednické vlády vykazovalo také některé známky selhání a zejména bych pak viděl to, že platíme tolik za elektriku, je bezprostředně jeho vina, protože on v případě fotovoltaických panelů nekonal, když měl, a to jak exekutivně, tak legislativně. Jste řekl the second best, znamená to, že ho vnímáte jako kandidáta druhé kategorie? Já bych ne v tomto smyslu, pan Fischer je nepochybně kvalifikovaný člověk, ale problém je v tom jeho mandátu. Teď konec konců vyplývá to i z prohlášení pana předsedy vlády Rusnoka, který říká, že bude muset panu ministrovi pomoct, protože ten jeho největší problém a problém celé vlády bude, jak bude schovat rozpočet, když v tuto chvíli se neopírá o jasnou parlamentní většinu. Ještě bych se vás dozeptal. Vy jste hovořil o působení ministra Miroslava Kalouska. Kdybyste naopak měl zmínit něco, co se mu třeba podařilo, jestliže to byl ministr, který měl v krédu rozpočtovou odpovědnost? No, v zásadě se mu podařila jediná věc, ale považuji za celé důležitou a náklady na ní byly vysoké, to je, že platí Česká republika relativně málo za to, když si půjčuje. Jsem viděl poslední číslo dluhopisu 2016, což je jednoznačně nejlepší číslo z kandidátských zemí. Jak Jiří Rusnok, tak Jan Fischer hovořili o tom, že vlastně být ministrem financí, že na to neexistuje žádná speciální aprobace, žádná speciální kvalifikace. Souhlasíte s tím? No, já nevím, jak to teda pánové mysleli, ale na ministra financí, jednak ve světě je obvyklé, že ministr financí musí umět anglicky. Což pan Fischer splňuje, protože to prostě premiér nemusí mít anglický, ministr financí ano. A druhá věc je, měl by být vzdělán v oboru ekonomie a aspoň by měl mít předběhnou představu. Nenutně musí dělat celý život rozpočet, jako to dělával Eda Janota blahé paměti, ale musí mít o těch věcech představu, jinak by to bylo docela obtížné. Panu Fischerovi novináři vytýkají to, že v čele národní pokladny bude stát člověk, který sám má trošku problémy s financema, že doteďka neuhradil veškeré výdaje, které měl spojené se svou prezidentskou kampaní. Je to na to problém? To je samozřejmě trochu napováženo, ale já bych byl velkorysý v této věci.